Ahoj děti, podíváme se na násobení a dělení čísly 6, 7, strana 9, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Vypočítejte, to se řekne, když je tady napsáno činitel, činitel, součin, sčítanec, sčítanec, součet, co je dál. Dělenec, dělitel, podíl, už mě začíná svítat. Menšenec, menšitel, rozdíl. To jsou vlastně názvy čísel v jednotlivých početních operacích. Aha, dělenec, dělitel, podíl. Dělenec, tam už slyším dělení, tady menšenec, menšitel. Jo, budu menšit, to znamená odčítat. Sčítanec, budu sčítat, činitel, tak to mě zůstalo už jenom násobení, tak už jdu na to. Činitel, 6, činitel, 7, to znamená 6x7, výsledek násobení se nazývá součin rovná se 40. Kolik? 2. Tak ještě jeden příklad. 8 krát 6 rovná se 48. Stejné číselné zadání, jenže je sčítanec, sčítanec, součet. Čili budeme ta čísla sčítat. 6 plus 7 rovná se. Výsledek sčítání se nazývá součet. 13. 8 plus 4 rovná se. 14. A to je docela zajímavé stejné zadání, jiná početní operace a co to s těma číslama udělá jinýho. Jo, jaký je jiný výsledek. Zajímavý. Tak, dělenec, dělitel, podíl. Budeme dělit. 49 děleno 7 rovná se 7. 56 děleno 6 rovná se 9 zase stejné zadání, ale pozor, menšinec, menšitel, rozdíl. Budeme odčítat, výsledek odčítání nazýváme rozdíl. 49 minus 7 rovná se 42, 54 minus 6 rovná se 40, no, 8. Zase porovnejte, stejné číselné zadání, ale jednou, když to vidělím, jednou, když to odečtu, tak výsledky jiné, čili zaměnit sčítání s násobením a dělení s odčítáním, není moc radno, to je z toho potom pěkná chyba.